Dobrý den. Já vás vítám u našeho prvního videa, které se nezaměřuje na mikroskopické preparáty, ale bude dělané formou klasické přednášky. Ono my jsme se rozhodli trošku rozšířit portfolio našeho doškolovacího kanálu, a to z toho důvodu, že zejména v patologii je tu spousta oblastí nebo spousta kapitol, u které si myslíme, že se zaslouží spíš slovní vysvětlení, spíš si zaslouží klasickou přednášku než mikroskopické video s preparáty. Jednou z tady těch kapitol jsou právě lymfomy a leukémie, čili to je to první, čemu se budeme teď věnovat. Budeme se bavit o lymfomech a v nějaké dohledné době by měla následovat i přednáška na leukémie. Problematika leukémie a lymfomů je komplikovaná. Je to téma, které dělá dost problémy jak pregraduálním studentům, tak i na postgraduální úrovni. I my patologové to téma nemáme moc rádi. A je to z následujících důvodů. Jednak je ta kapitola sama o sobě objektivně složitá. Ono vůbec pochopit, jaký rozdíl mezi leukémií a lymfomem, není úplně jednoduché. A když se pak k tomu přidá informace, že lymfomy mohou sekundárně leukemizovat, tak už v tom pak začíná být docela guláš a spousta studentů, zejména na pregraduální úrovni, s tím prostě má problémy. Druhý aspekt je následující. Myslím si, že pro správné a jednoduché pochopení lymfomů a leukémií je potřeba si uvědomit, co platí obecně a co je pak specifické pro konkrétní jednotky, pro konkrétní lymfomy. Myslím tím o to, že spousta aspektů, například klinická prezentace nebo diagnostika, je společná pro všechny lymfomy nebo minimálně pro velkou část. No a pak tu jsou některé aspekty, které jsou specifické pro konkrétní jednotky, pro konkrétní lymfomy. A myslím si, že je hodně šikovné si to rozdělit. A de facto v tomhle duchu bude koncipovaná i tahle přednáška. To znamená, já se budu docela dlouho držet na obecné úrovni a budeme se bavit obecně, jak se lymfomy prezentují, obecně, jak je diagnostikujeme a tak dále. Protože myslím si, že nemá smysl, abyste se 20krát u 20 lymfomů učili, že se projevuje zvětšenou uzlinou, když je to společné pro drtivou většinu lymfomů. A myslím si, že když vy si to takhle rozdělíte a uvědomíte si, co je obecné a co je konkrétní a specifické pro dané jednotky, tak se vám to bude mnohem líp chápat a mnohem líp učit. Zároveň vám to usnadní práci a toho učiva bude mnohem míň, protože vy, když zůstanete dlouho na téhle obecné úrovni, tak pak, až přejdeme těm konkrétním jednotkám, tak pak už si vypíchneme jenom to, co je pro ně specifické. Nebudeme opakovat ty obecné věci. A díky tomu zjistíte, že ke každému lymfomu se stačí naučit vyloženě jenom pár vět. První slide je asi ten vůbec nejdůležitější. Všechny lymfomy a leukémie jsou maligní. Jedná se o maligní nádory. Jsou určité výjimky, relativně vzácné, nicméně myslím si, že na pregraduální úrovni pro vás jako pro pregraduální studenty tohle bohatě stačí. Lymfomy a leukémie jsou maligní. Ono taky, že spousta studentů chodí ke zkoušce s tím, že má obrovské znalosti o genetice, o různých molekulárních změnách, o translokacích, no a pak poví, že lymfomy benigní. Čili je potřeba si uvědomit, co je nejdůležitější, jaká informace je nejdůležitější. A to, že lymfom a leukémie je maligní záležitost, to je něco, co byste měli vědět na prvním místě. Jaký je vlastně rozdíl mezi lymfomem a leukémií? Lymfom je maligní nádor, který diferencuje směrem k různým vývojovým stádiím B a T lymfocytů. Po případě NK buněk. Právě na schvál říkám slovo diferencuje k, protože většinou vzniká z nějaké nezralé buňky a pak následně diferencuje směrem k něčemu. Čili lymfom je maligní nádor, který diferencuje směrem k různým vývojovým stádiím lymfocytů. Většinou vzniká v lymfatických uzlinách, nicméně může se objevovat i extranodálně. To znamená, může být primární lymfom například gastrointestinálního traktu, většinou vzniká ve sliznici žaludku, může být primární lymfom i v kosti, i v kostní dřeni. A nebo je tu i velká skupina tzv. Primárních kožních lymfomů. To jsou většinou T lymfomy. No a zároveň lymfom je tumor, to je tumorózní masa, to je koule nádoru. Leukémie je něco trošku jiného. Leukémie je maligní nádor, který vychází z krevních elementů. To znamená nejenom lymfocytů, ale i z myeloidní řady. To znamená z granulocytů, trombocytů, respektive správně bych měl říct spíš megakaryocytů, erytrocytů. Většinou vzniká v kostní dřeni, drtivé většině případů, a
Podstatou leukémie, to, že leukémii nazýváme leukémií, znamená, že ona je v úvozovkách tekutá. Ona vyplavuje nádorové buňky z krve, z kostní dřeně do periferní krve. To znamená, leukémie je tedy nádorový proces, který vzniká v kostní dřeni a vypravuje nádorové elementy do periferní krve, které tam cirkulují. A sekundárně pak může infiltrovat ostatní orgány. Zejména se jedná o nádory retikulu endoteliálního systému, jako játra nebo slezina, nicméně může infiltrovat prakticky cokoliv. Čili tohle je zásadní rozdíl mezi lymfomem a leukémií. Lymfom diferencuje směrem k různým lymfocytům, leukémie může diferencovat směrem k lymfocytům, granulocytům, megakaryocytům, erytrocytům. Lymfom je tumorózní masa, která většinou vzniká v lymfatických uzlinách, a leukémie vzniká v kostní dřeni a vyplavuje nádorové buňky do periferní krve, čili v uvozovkách je tekutá, ty buňky cirkulují v periferní krvi. Velmi vzácně, to je informace spíš na okraj, velmi vzácně ta leukémie nemusí vyplavovat nádorové buňky do periferní krve, a to pak získalo takový bizarní termín aleukemická leukémie, a to je jenom informace na okraj. Čili toto je rozdíl mezi lymfomem a leukémií, a tohle je jedna z nejzásadnějších informací. No a tak to začne trošku komplikovat. On totiž lymfom se může sekundárně leukemizovat. To znamená, že tumorózní masa postupně narůstá, diseminuje do ostatních orgánů a může začít i vyplavovat buňky do periferní krve. Čili lymfom se může takzvaně sekundárně leukemizovat. Obecně to znamená vyšší klinické stádium, čili leukemizace lymfomu většinou znamená vyšší klinický stage. Dám typický příklad. Malobuněčný B lymfom. Pakliže se jedná o lymfom, to znamená o tumorózní masu, tak se to nazývá malobuněčný B lymfom. Zkrátka je SLL, Small Lymphocytic Lymphoma. Leukemická forma je takzvaná chronická lymfocytární leukémie. Čili tady vidíte, že se jedná o spektrum jednoho nádoru, jedné choroby, a to, jestli to nazveme lymfomem nebo leukémií, závisí na klinickém stage. Závisí na tom, jestli se to prezentuje jako tumorózní forma, anebo jestli už je tam i vyplavování nádorových buněk do periferie a chová se to leukemicky. Čili toto je to, co vás možná bude mást, protože vy, když si otevřete učebnici na kapitole lymfomy a na kapitole leukémie, tak u lymfomů se budete učit o malobuněčném B lymfomu, u leukémie se budete učit o chronické lymfocytární leukémii, ale de facto se jedná o jeden a ten samý proces. Pro některé lymfomy ta leukemizace je relativně vzácná. Některé lymfomy zůstávají většinou v té tumorózní podobě. Pro některé lymfomy ta leukemizace je více typická a pak ten termín lymfom anebo leukémie použijeme podle toho, v jakém klinickém stádiu se ta choroba nachází. Dalším příkladem je tzv. Lymfoblastický lymfom lomeno akutní lymfoblastická leukémie. Pak, když se jedná o tumorózní masu, o lymfom, tak mluvíme o lymfoblastickém lymfomu. Pak, když se jedná o leukemickou formu, tak pak mluvíme o akutní lymfoblastické leukémii. A tady v tomto případě u této konkrétní jednotky závisí na tom, jestli se jedná o nádor z B nebo z T lymfocytů, protože Bčkový nádor se většinou prezentuje jako leukémie. Typicky bývá u hodně malých dětí, o tom se budeme povídat za chvíli. A pokud nádor vychází z T lymfocytů, tak se většinou prezentuje jako lymfom, jako tumorózní podoba, typicky v mediastinu a nazývá se mediastinální T lymfom. Je to choroba spíše starších dětí kolem adolescentního věku. Čili vidíte, že někdy závisí i na tom, jestli se jedná o T-čkový nebo B-čkový lymfom. Tak a pokud pochopíte tohle, tak si myslím, že máte vyhráno. Protože tohle je to zásad, tohle je to největší, co dělá problémy, a od teď dál už to bude, nechci říct šprtání, ale už to bude víceméně memorování docela jasných informací. Ale pro vás je naprosto zásadní, abyste pochopili rozdíl mezi lymfomem a leukémií a také to, že lymfomy se mohou sekundárně leukemizovat. To znamená, oni můžou přejít do leukemické formy s vyplavováním nádorových elementů do periferní krve a většinou to znamená vyšší klinické stádium. No a teď by vás mohla napadnout. Tak lymfom je nádor z lymfocytů, může být v tumorózní formě a může se sekundárně leukemizovat. Leukémie je choroba, která vzniká v kostní dřeni, vyplavuje do periferní krve a může vycházet z lymfocytů, ale i z myeloidní řady. Tak, jestli náhodou existuje i v uvozovkách lymfom z myeloidních buněk?
čili tumorózní masa z myeloidních buněk. Existuje, je velmi vzácná, ale existuje a nenazýváme ji lymfomem, ale nazýváme ji myelosarkomem. Čili myelosarkom to je de facto tumorózní forma maligního nádoru z myeloidních buněk, to znamená z granulocytů, erytrocytů, megakaryocytů. Čili de facto tumorózní forma myeloidních leukémií. No a tím máme v zásadě pokryto úplně všechno. Nicméně, jak jsem povídal, je to vzácné a většina myeloidních nádorů se prezentuje leukemicky jako akutní a chronická myeloidní leukémie. No a jaká je klinická prezentace lymfomu? Čili znovu, už jsem o tom mluvil na začátku, je potřeba si uvědomit, jaká klinická prezentace, jaké klinické příznaky jsou obecné a platí pro všechny nebo pro většinu lymfomů a jaké jsou specifické pro některé konkrétní lymfomy. Čili my se budeme teď bavit obecně. Vzhledem k tomu, že lymfomy se většinou nachází nodálně, to znamená v uzlinách, tak se projevují s většinou uzlinou, čili lymfadenopatií. Ta může být lokalizovaná nebo generalizovaná a většinou se jedná o dlouhodobě chronicky zvětšenou uzlinu. Jakákoliv chronicky zvětšená uzlina, která navíc nejeví známky zánětu, je vždycky suspektní z nějaké lymfoproliferace. Lymfomy mohou být i extranodálně, čili se mohou projevit i zvětšením jiného lymfatického orgánu, například v tonzile, ve slezině, anebo i v úplně jiném orgánu, například ve sliznici žaludku. A nebo ten orgán můžou sekundárně infiltrovat. Čili pak ta klinická symptomatologie vyplývá z postižení a z dysfunkce toho daného orgánu a případně z bolestivosti toho daného orgánu. Pokud lymfom infiltruje kostní dřeň, tak se pak může projevit příznaky z útlaku kostní dřeně, čili cytopenii. Ty pacienti mohou mít trombocytopenii, mohou mít anémii, mohou mít leukopenii. Projevy autoimunity, to je docela důležitá věc. Je potřeba si uvědomit, že lymfom je nádor vznikající z lymfocytů a ty lymfocyty mohou být do určité míry funkční. To znamená, oni produkují různé cytokíny, různé interleukíny a vzhledem k tomu, že se jedná o maligní buňky, tak ty buňky mohou produkovat všechny tyto působky v docela atypických množstvích, chovají se bláznivě. To znamená, lymfomy sebou mohou nést různé projevy autoimunity, autoimunitních reakcí. Pro některé lymfomy je to více typické, pro některé méně, ještě o tom budeme mluvit. No a pak dost často sebou nesou takzvané systémové B příznaky, B symptomy, což znamená hlavně horečky, noční pocení a hubnutí. Čili toto platí obecně. A pak některé symptomy jsou více specifické pro konkrétní nádory. Typický příklad, mnohotný myelom. Mnohotný myelom, budeme se o něm ještě bavit, to je nádor, který diferencuje k plazmatickým buňkám. A plazmatické buňky produkují imunoglobulíny. Takže vy dost možná už z dřívější doby víte, že pacienti s mnohotným myelomem dost často mívají AL, systémovou amyloidózu, anebo mívají osteolytická ložiska, protože mnohotný myelom typicky napadá kosky. Takže některé příznaky jsou pak více specifické pro konkrétní lymfomy a budeme o nich mluvit na daných místech. Jaká jsou klinická stádia lymfomu? Čili jaký je staging? Ono každý lymfom má specifické chování a i ten staging je do určité míry specifický, nicméně takový obecný staging lymfomu je čtyřstupňový. Stupeň 1 znamená postižení jedné uzliny nebo jedné skupiny uzlin, například axilární uzliny, nebo jednoho orgánu, pakliže se jedná o extranodální lymfom, čili například tonzily. Stadium 2 znamená dvě a více oblastí a na téže straně bránice, to znamená nad bránicí anebo pod bránicí. Stádium 3 znamená více oblastí na obou stranách bránice a stádium 4 je kompletně diseminovaný nádor. No a co se týče gradu, čili toho, jak ten nádor je histologicky ošklivý v uvozovkách, tak my lymfomy standardně dělíme na low grade a high grade, čili máme nízkostupňové a vysokostupňové lymfomy. Nicméně je potřeba si uvědomit, že každý lymfom má zcela unikátní jak morfologii, tak i klinické chování a každý lymfom má díky tomu trošku jinou prognózu. Ty low grade lymfomy tak někdy nazýváme indolentní lymfomy. Čili low grade lymfomy jsou obvykle lymfomy z malých a středně velkých buněk. Já vám pak budu povídat dál, že my lymfomy můžeme rozdělovat podle velikosti buněk na lymfomy z malých, středních a velkých buněk a pak ještě nás zajímá, jakou ta buňka má, jaký ta buňka má tvar, jaký má vzhled
A obecně platí, že pokud je lymfom z menších nebo středně velkých buněk, tak se většinou chová low grade. Nicméně neplatí to vždycky, jsou výjimky. Typickým příkladem je lymfom z buněk pláště, mantle cell lymphoma. Protože lymfom z buněk pláště je většinou z menších nebo středně velkých buněk, ale chová se agresivně, chová se high grade a má relativně špatnou prognózu. Většinou rostou pomalu, mají nízkou mitotickou aktivitu a progredují pomalu, většinou v průběhu roku. Nicméně jsou to takové úporné lymfomy, úporné onemocnění, protože opakovaně relabují a úplné vyléčení nebývá časté. To znamená, je to pomalu progredující, ale relativně úporná záležitost. No a co je potřeba si uvědomit, co je docela důležité, lymfomy se mohou transformovat do high-grade lymfomů. To znamená, původně low-grade lymfom se může transformovat do vysokostupňového lymfomu. Pro některé lymfomy je to více typické, pro některé méně typické. A tím high-grade lymfomem většinou bývá DLBCL, což znamená difúzní velkobuněčný B lymfom. High-grade lymfomy jsou lymfomy, které většinou vycházejí z velkých buněk, mají vysokou mitotickou aktivitu, jsou agresivní, rychle rostou a pak, když jsou neléčené, tak toho pacienta můžou zabít v týdnech nebo měsících. Znovu, jsou určité výjimky, ale tak nějak obecně se na to dá docela spolehnout. A jak lymfomy klasifikujeme? My lymfomy klasifikujeme do dvou velkých skupin, a to jsou Hodgkinovy lymfomy, což je skupina, Hodgkinův lymfom není jeden, ale je jich víc, a non-Hodgkinské lymfomy. Je to trošku taková bizarní klasifikace, protože ty non-Hodgkinské lymfomy, i když by z toho názvu mohlo vyplývat, že se jedná o jakýsi odpadní koš, tak ty non-Hodgkinské lymfomy tvoří asi 2/3 všech lymfomů, ale je to historické dělení. Hodgkinův lymfom je B lymfom, to je Bčkový lymfom, který se ale vyčlenil z různých důvodů, to vám popíšu za chvíli, ale non-Hodgkinské lymfomy mohou být Bčkové, anebo T/NK lymfomy. Ty B lymfomy tvoří drtivou většinu, 80 až 90%, a ty TNK lymfomy, to je tedy minorita, a my je nazýváme T/NK, protože velmi často tam bývá duální diferenciace, že to bývá nádor, který diferencuje k obou směrům, k Tčkům i k NK buňkám. Někdy převažují Tčka, někdy převažují NK buňky. A dále můžeme lymfomy klasifikovat jako na nodální, to znamená uzlinové, extranodální, mimouzlinové, anebo pak úplně diseminované, nebo i leukemické. A jak lymfomy obecně diagnostikujeme? Obecně platí, že v diagnostice lymfomů zásadní roli hraje histologie. To znamená histologický vzhled lymfomu a imunohistochemie. Imunohistochemie je strašně důležitá a v dnešní době lymfomy vůbec nemůžeme diagnostikovat bez imunohistochemie. Protože když to hodně nadnesu, tak my vidíme nějaké kulaté lymfoidní buňky, ale jaký lymfom to je, to závisí až na konkrétním imunoprofilu těch buněk. Čili imunohistochemie je něco, co se v lymfomech, v diagnostice lymfomu používá velmi hojně a doslova v běžném denním provozu to imuno doslova teče, protože každý lymfom vyžaduje docela široký panel imunohistochemie. Nicméně máme i spoustu dalších metod, které nám můžou pomoct. Někdy využíváme průtokovou cytometrii, která taky nám může docela pěkně podat informaci o antigenním profilu těch nádorových buněk. Používáme fluorescenční in situ hybridizaci, anebo i různá jiná molekulární vyšetření. A to je v případě, kdy musíme prokázat nějakou specifickou mutaci. Protože někdy ten lymfom nedokážeme dotáhnout na základě histologie a imunohistochemie, ale musíme si pomoct průkazem nějaké specifické mutace, například specifické translokace. No a teď k té histologii. Čili, když přistupujeme k diagnostice lymfomu, tak co nás vlastně všechno zajímá? První, co nás zajímá, je charakter infiltrace. To znamená, jak ten lymfom roste. Lymfom totiž stírá původní strukturu orgánu, ve kterém se nachází, například lymfatické uzliny. Čili lymfatická uzlina, postižená nádorem, už nemá pěkně diferencované lymfatické folikuly, splavy, kůru, dřeň, ale její struktura je kompletně setřelá rostoucí populací nádoru. Čili ten charakter infiltrace nás zajímá. Některé lymfomy mohou růst difúzně, některé mohou dělat uzly, takže mohou růst nodulárně, a to je další věc, která nás může nasměrovat směrem k nějaké konkrétní diagnóze.
Pak nás zajímá, jak vypadají buňky. To znamená, jak jsou veliké, my je rozdělujeme na malé, střední a velké, a jaký mají tvar. Podle těchto dvou věcí nedokážeme udělat diagnózu konkrétního lymfomu, ale nasměruje nás to nějakým směrem a pak si to doučíme imunohistochemicky, čili následně nás zajímá imunoprofil buněk. Jsou to Bčka, Tčka, nebo jestli nemají nějaký aberrantní imunofenotyp. Obecně ty buňky mají tendenci diferencovat k vývojovým stádiím B a T lymfocytů, čili některé lymfomy diferencují směrem k buňkám, které odpovídají lymfocytům germinálních center, některé lymfocytům plášťové zóny, některé k plazmocytům, některé k úplně nezralým lymfoblastům. Nicméně zároveň je potřeba mít na paměti, že je to maligní nádorová buňka, to znamená, někdy ta diferenciace a následně i morfologie vzhled těch buněk může být úplně úchylná, může jít nějakým úplně jiným směrem a u některých lymfomů my vlastně neznáme nenádorový korelát, neznáme nenádorový protějšek té nádorové buňky. Čili, jak už jsem povídal, my ty lymfomy můžeme rozdělovat podle vývojového stádia toho lymfocytu. Čili obecně to máme nádory z prekurzorových B buněk, prekurzorových T buněk a pak ze zralých neboli periferních B a T buněk. No a samostatně stojí Hodgkinův lymfom. Ty nádory z prekurzorových buněk, to se jedná o lymfoblasty. Čili u Bčkových lymfomů se jedná o lymfoblasty kostní dřeně a u Tčkových se jedná o lymfoblasty z oblasti brzlíku. No a ty periferní pak odpovídají různým vývojovým stádiím periferních lymfocytů. Čili ty periferní lymfomy pak můžeme dál rozdělovat podle toho, jestli se jedná o naivní B lymfocyty, které které se ještě nesetkaly s antigenem, jedná se o malé lymfocyty, nebo jestli se jedná o lymfocyty z oblasti germinálního centra, jestli se jedná o lymfocyty z oblasti pláště anebo z oblasti marginální zóny. Pak některé lymfocyty mohou vycházet z lymfocytů postgerminálních, čili například z imunoblastů anebo i ze zralých plazmatických buněk. Pak jsem povídal, že nás zajímá vzhled samotných buněk. Čili některé lymfomy, respektive jejich buňky, mohou diferencovat směrem k lymfoblastům. Čili je tu jakási zástava diferenciace na úrovni lymfoblastů a lymfoblast není úplně nejmenší buňka. Je to taky malá buňka, ale není úplně nejmenší ze všech. A jak vypadá lymfoblast? Já kdybych použil terminologii z obecné histologie, kdyby se vrátil do prvního ročníku a použil terminologii z histologie, tak se jedná o buňku, která produkuje proteiny pro vlastní potřebu. Protože je to nezralá buňka, která se vyvíjí. Čili lymfoblast má relativně velké jádro, které bývá světlé, protože je tam hodně euchromatinu, protože ta buňka je synteticky aktivní. A často tam jsou vidět jadérka. Cytoplazma je taková neveliká, je jí málo, je to jen takový úzký lem a bývá bazofilní, protože obsahuje hodně ribozomů, protože ta buňka je proto synteticky aktivní. Takhle vypadá lymfoblast a typickým příkladem je akutní lymfoblastická leukémie. Pak tu máme malé lymfocyty. To jsou klidové lymfocyty, odpovídají naivním lymfocytům, které se ještě nesetkaly s antigenem. A takhle vypadají lymfocyty u malobuněčného lymfomu. Proto dostal svůj název. Pak to mohou být buňky, které odpovídají plášťové zóně. Z toho vychází lymfom z buňky pláště. Analogicky to jsou buňky, které jsou spíš středně veliké a mají taková napravidelná jádra. A pak tu jsou centrocyty a centroblasty. Centrocyty a centroblasty jsou lymfocyty, které odpovídají germinálním centrum. Čili to jsou dvě vývojová stádia lymfocytů z germinálního centra. Centrocyty mají taková nepravidelná, někdy i naštěpená jádra. Centroblasty mají jádra spíše oválná a typicky tam mají několik jadérek. No a pokud se nacházíme někde mimo germinální centrum, čili u postgerminálních lymfocytů, a tam by patřily imunoblasty,
Imunoblasty jsou relativně veliké buňky, které mají veliké světlé jádro a centrálně uložené relativně velké prominující jadérko. A nebo to mohou být úplně zralé, anebo i méně zralé plazmatické buňky. A jak vypadá plazmatická buňka, vy nejspíš víte, je to buňka, která má excentricky uložené jádro a typicky tzv. Loukoťovitý chromatín. Jen tak mimochodem ještě jsem zapomněl říct, že centrocyty a centroblasty se liší velikostně. Centrocyty jsou spíše středně veliké a centroblasty už jsou spíše velké buňky. Nicméně u řady lymfomů je morfologie buněk úplně atypická. To znamená, někdy můžeme vidět lymfocyty, které svojí morfologií nepřipomínají nic fyziologického. Příkladem jsou třeba cerebriformní lymfocyty u mycosis fungoides. Budeme se o tom bavit za chvíli. No, co se týče imunoprofilu. Já vás tak nechci zahlcovat, protože imunohistochemie a lymfomů je velmi široká, je to spousta markerů, spoustu antigenů, které my detekujeme a nemá smysl vás tím zahlcovat. Já jsem tady udělal takový seznam toho, co si myslím, že byste možná mohli potřebovat i na té pregraduální úrovni, ale myslím si, že tohle je naprosto vyčerpávající a je to maximum toho, na co by se vás někdo mohl zeptat. CD45 nebo taky takzvaná LCA, to je panlymfocytální marker. Čili to je marker obecně lymfocytu. Tento marker vám řekne, že se jedná o lymfocyt. Kdybyste si chtěli znázornit B lymfocyty, tak na to použijeme například CD20 nebo CD19. Čili CD19 a 20, to je pan B marker. Ten barví všechny B lymfocyty. Pan T marker je typicky CD3 nebo CD5. Ta CD5 může být někdy ošidná, protože CD5 barví T lymfocyty, ale zároveň barví i některé B lymfomy. Čili některé B lymfomy můžou mít pětku aberantně. Nám to může pomoct v diagnostice a také to může mást. Pokud máme co dočinění s T lymfomem, tak nás pak zajímá, jestli ten nádor diferencuje směrem k CD4 anebo k CD8, čili cytotoxickým T lymfocytům. Čili pak použijeme příslušné imuno. Buňky odpovídající germinálním centrům mají CD10, čili CD10 je marker B lymfocytů germinálního centra. Kdybyste chtěli slyšet nějaký marker pro plazmatické buňky, tak to je například CD79A. A pro prekurzorové buňky, pro lymfoblasty, ty typicky mývají takzvané TDT. Pak byste možná mohli znát ještě CD30. CD30 je marker aktivace. Ten bývá na spoustě aktivovaných lymfocytů i nenádorových a bývá i na spoustě lymfomů. Typickým příkladem je Hodgkinův lymfom, který je typicky CD30 pozitivní anebo tzv. Anaplastický velkobuněčný T lymfom. Čili tyto byste mohli znát. Kdyby vás zajímal nějaký marker NK buněk, tak to je CD56. No a poslední, co možná stojí za zmínku, je CD23. CD23 je marker, který normálně barví folikulární dendritické buňky. Existují i některé vzácné nádory z těchto buněk. Budeme se o ní bavit asi v další přednášce u leukémií. A některé lymfomy mohou mít taky CD23. A v diagnostice vám pomůže i věk, protože některé lymfomy jsou typické pro děti, některé pro dospělé a u těch dětí některé lymfomy bývají u hodně malých dětí, některé spíše u adolescentů. Prekurzorové B neoplázie, to znamená lymfoblastický lymfom nebo akutní lymfoblastická leukémie, to bývají typicky hodně malé děti. Stejně tak anaplastický velkobuněčný T lymfom, to taky bývají malé děti. Prekurzorové T neoplázie, což je většinou ten mediastinální T lymfom, o kterém jsem mluvil, to bývají spíše adolescenti, stejně tak adolescenti mývají Hodgkinův lymfom. Burkittův lymfom, taky typický nádor dětského věku. A LCH, to je histiocytóza z Langerhansových buněk, která taky typicky bývá u dětí, často velmi malých. No a ten zbytek bývá u dospělých. Speciálně chronické myeloproliferace, jako například policitémia vera nebo primární myelofibróza, to bývá u hodně starých pacientů. No a někdy potřebujeme takzvanou klonalitu. O co tady jde? My někdy, i když někdy máme problémy vůbec rozpoznat, jestli se jedná o lymfom. Někdy velmi intenzivní chronické záněty mohou svojí morfologií docela mimikovat lymfom.
A my si někdy musíme pomoct dalšími metodami molekulárními, abychom zjistili, jestli se vůbec jedná o klonální proces. To znamená, jestli se jedná o nádorový proces, anebo jestli je to jenom nějaký vystupňovaný zánět. A k tomuto slouží tzv. Průkaz klonality. My tady využíváme průkazu specifické přestavby genů pro receptory. T receptor u T lymfocytů, anebo imunoglobulíny pro B lymfocyty. Protože pak, když se jedná o polyklonální nenádorový proces, tak ty přestavby budou různé, ale pak, když se bude jednat o klonální proces, čili o nádor, tak všechny ty buňky budou mít stejnou přestavbu, protože se jedná o dětičky jednoho klonu. A toto se využívá i pak následně v terapii, protože využívá se to ke sledování tzv. Minimální reziduální nemoci, protože někdy, když zaléčíte pacienta s lymfomem, tak ten lymfom klinicky už nemusí být detekovaný, ale my můžeme detekovat malé množství nádorových buněk subklinicky, například v kostní dřeni. Takže to můžeme využít právě, můžeme to detekovat právě s použitím průkazu klonality. Takže ta klonalita nemusí sloužit pouze k diagnostice, ale může sloužit i ke sledování úspěšnosti terapie. Tak to bylo obecné povídání. A my se teďka pustíme do těch konkrétních jednotlivých nádorových jednotek. Čili teď už budeme mluvit jenom o tom, co je specifické a co je typické pro ty konkrétní nádorové jednotky. Čili já už nebudu znovu povídat, že se ten daný lymfom prezentuje zvětšenou uzlinou, nebo že pacienti můžou hubnout, protože to už víme z toho obecného povídání. Čili teď se budeme bavit jenom, co je specifické pro dané nádorové jednotky. A začneme těmi prekurzorovými neopláziemi, to znamená nádory vycházející z lymfoblastů. Čili jedná se o nádory vycházející z lymfoblastů, kde je blok diferenciace. Ten nádor se zasekne na úrovni lymfoblastu. Mohou být Bčkové nebo Tčkové. A jako jsme si povídali na začátku, ty Bčkové se většinou prezentují ve formě leukémie, jako tzv. Akutní lymfoblastická leukémie. Lymfomová podoba, čili lymfoblastický lymfom, je méně častá. Je to typické onemocnění malých dětí, jsou to kojenci, až tak cirka pětileté děti, nebývají to úplně novorozenci. Akutní lymfoblastická leukémie může být i u novorozenců, ale je to méně časté a většinou bývá agresivnější. Ale typické rozmezí jsou kojenci až tak cirka 5 let. A je to nejčastější malignita dětského věku, obecně, celkově. Je to nádor, který je docela agresivní, on rychle progreduje, rychle roste, ale dobře reaguje na léčbu, čili celková prognóza je dobrá, akorát se nesmí zanedbat. Je to nádor, který velmi rád infiltruje periost, čili ty děti mývají bolesti kostí. U chlapců rád infiltruje varlata, čili ty varlata bývá pak zvětšená, bolestivá, a nebo meningy, čili ty děti se mohou projevovat neurologickými symptomy. Téčková prekurzorová neoplázie se častěji vyskytuje ve formě lymfomu, jako tzv. Mediastinální T lymfom, který vychází z tymu, z brzlíku. Téčková akutní lymfoblastická leukemie existuje, ale je méně častá. Čili se jedná většinou o lymfomovou podobu a ta působí jako masa, to znamená, ona utlačuje okolní struktury, takže může komprimovat dýchací cesty, může způsobovat syndrom horní duté žíly. Jsou to spíše starší děti, nejsou to děti v nízkém věku, ale jsou to spíše adolescenti a prognóza je taky relativně dobrá. Co se týče histologie, tak jedná se o proliferaci lymfoblastů, čili jak už jsem povídal, jsou to nezralé oválné buňky s relativně světlým jádrem a úzkým lemem bazofilní cytoplazmy, protože to je nezralá buňka, která je vysoce proteosynteticky aktivní. Ty buňky jsou malé, ale jsou větší než je klidový lymfocyt. A my ze standardního barvení, ze standardního hematoxylínu a eozínu nerozlišíme, jestli se jedná o B nebo T lymfoblast. Oni vypadají stejně. Čili pak vyžadujeme imunohistochemii, abychom poznali, jestli se jedná o Bčkovou nebo Tčkovou prekurzorovou neoplázii. Čili použijeme markery B nebo T řady, čili například CD19 nebo 20, CD3 a oba pak mají TDT, což je marker lymfoblastů. No a teď se posuneme k těm nádorům ze zralých nebo periferních B lymfocytů. Obecně platí, že postihují spíše dospělé, méně děti. A nejčastější z nich, bohužel,
je DLBCL, difuzní velkobuněčný B lymfom, který je high grade, je to agresivní malignita, ale bohužel je nejčastější a na druhém místě je pak folikulární lymfom. Nicméně my budeme postupovat podle diferenciace, podle vývojových stádií daných lymfocytů. Čili na prvním místě máme chronickou lymfocytální leukémii lomeno malobuněčný lymfom. Čili jedná se o nádor, který diferencuje směrem ke klidovým lymfocytům, které odpovídají těm naivním lymfocytům, které se ještě nesetkaly s antigenem, a většinou se prezentuje jako leukémie. Čili leukemická forma v podobě CLL je častější, lymfomová podoba je méně častá. A pokud je, tak většinou je uzlinová. Chronická lymfocytální leukémie je nejčastější leukémie dospělých. Čili zdůrazňuji dospělých, ne dětí, ale u dospělých je nejčastější právě chronická lymfocytální leukémie. Je to asi pětina nebo až třetina všech leukémií. A jak jsem povídal, lymfom je méně častý. Někdy se jedná i o náhodný nález, ale někdy ty pacienti mají B symptomy. Můžou být hepatosplenomegály, zvětšené uzliny a právě zde je docela typický rozvoj různých autoimunitních chorob. Čili právě chronická lymfocytální leukémie sebou velmi ráda nese nějaké autoimunitní projevy. Velmi často to bývá autoimunitní hemolytická anémie nebo autoimunitní trombocytopenie. Čili to je docela typické pro tuto chorobu. A stejně tak, tato choroba ráda progreduje, ráda se transformuje do high-grade lymfomu, což většinou bývá DLBCL. Tuhle transformaci nazýváme Richterovým syndromem. A z klinického hlediska, z hlediska klinického chování a z hlediska prognózy je to takové onemocnění třetin. Cirka jedna třetina pacientů probíhá indolentně. U asi třetiny pacientů ta choroba je taková úporná a opakovaně relabuje na terapii. Ona zareaguje na terapii, pak zase zrelabuje. A u třetiny pacientů má agresivní průběh. Co se týče histologie, tak se jedná o difúzní populaci malých lymfocytů. Čili ty nádorové buňky rostou difúzně a jsou to malé lymfocyty, menší než lymfoblasty s tmavším jádrem. Jsou tedy pozitivní v markerech B lymfocytů, nicméně zároveň tady je docela typická koexprese CD5, čili normálně T-čkový marker a CD23. Čili tato koexprese B-čkových markerů spolu s CD5 a CD23 je docela typická pro tuto konkrétní chorobu. A někdy můžeme vidět v nádoru tzv. Proliferační centra. To jsou, kdybyste se podívali na ten nádor na malé zvětšení, tak tam uvidíte takové bledší, světlejší okrsky a kdybyste si je zvětšili, tak zjistíte, že v nich nacházíme trošku větší lymfocyty, které mají trošku světlejší jádra a v těch jádrech jsou vidět jadérka. To jsou tzv. Proliferační centra a taky je to další znak, který nám může pomoct v diagnostice. Pak to máme lymfom z marginální zóny. Tohle je docela specifický lymfom, který typicky roste extranodálně. On se typicky objevuje mimo uzliny, většinou je to sliznice gastrointestinálního traktu. Proto taky dostal svůj název MALT lymfom, protože vychází z té tzv. Mucosa associated lymphatic tissue. Je to lymfom, který typicky vzniká v terénu chronického zánětu. Většinou se jedná o pacienty s chronickou gastritidou, často helikobakterovou, ale může se objevovat i v terénu jiných chronických zánětů. Hashimotova autoimunitní tiroiditída, Sjögrenův syndrom a tak dále. Je to lymfom, který má docela dobrou prognózu, protože on je dlouho latentní, pak pomalu progreduje a dokonce má někdy i tendenci ke spontánní regresi, když zaléčíte ten vyvolávající chronický zánět. Čili vzniká tak, že máte nějaký dlouhotrvající chronický zánět, například žaludeční sliznici, a ty buňky, jak jsou dlouhodobě chronicky hnány k činnosti a k replikaci, tak tam vznikne nějaký autonomní subklon a ten začne nádorově bujet. Ale celková prognóza je dobrá. Tento lymfom má typickou translokaci, a to je 11-18, čili translokace mezi 11. a 18. chromozomem. Existuje několik vzácnějších samostatných jednotek lymfomu z marginální zóny, a to je tzv. Primární splenický lymfom z marginální zóny, který vypadá trošku jinak a jinak se chová, a pak primární nodální lymfom.
Já jsem povídal, že ten klasický malt lymfom většinou vzniká extranodálně, ale méně často může vznikat i v uzlinách, a to pak je samostatná jednotka primární nodální lymfom z marginální zóny. Jak vypadá mikroskopicky? Mikroskopicky ty buňky diferencují směrem k centrocytům, čili to jsou středně velké buňky, a docela typická je pro ně tvorba tzv. Lymfoepitelových lézí. O co tady jde? Toto je žaludeční sliznice. Tady jsou žaludeční foveoly a toto všechno je lymfom. Vidíte, že je tu taková denzní, difúzní populace nádorových buněk a někdy může být problém rozpoznat, jestli to je jenom intenzivní chronický zánět, anebo jestli už to není lymfom. A jeden z diagnostických znaků, který nám může napomoct, jsou právě tyto lymfoepitelové léze. Co to znamená? Když se podíváte zde, tak toto je zbytek foveoly, která je rozežraná nádorovými buňkami. To samé vidíte tady. Nebo tady. Tady vidíte, jak nádorové buňky doslova rozežírají epitelie foveol. Čili tento agresivní prostup nádorových buněk do epitelu se nazývá lymfoepitelové léze. Lymfocyty normálně v zánětu, čili nenádorové lymfocyty to dělají taky, ale dělají to málo a většinou to není spojené s takovouhle destrukcí. Ale jakmile vidíte lymfoepitelové léze, které jsou prominentní a je tu destrukce té epitelové struktury, tak to je docela dobrý diagnostický znak pro lymfom. Protože vám to vypovídá, vám to vlastně ukazuje, že ty nádorové buňky jsou agresivní. Úplně to samé můžeme vidět například ve slinné žláze, když budete mít pacienta se Sjögrenovým syndromem, budete tam mít intenzivní chronický zánět a máte už suspekci, jestli se nejedná o lymfom, tak když právě najdete prominentní nápadné lymfoepiteliální léze v slinných vývodech nebo slinných acínech, tak je to další šikovný znak směrem k lymfomu. Folikulární lymfom. Je to nejčastější low-grade lymfom. Nejčastější lymfom vůbec je DLBCL, ale z těch low-grade lymfomů je folikulární lymfom nejčastější. A ten diferencuje směrem k buňkám germinální center folikulu. Proto folikulární lymfom. On má docela typickou translokaci 14-18. O co tady jde? Jde tu o to, že se translokuje BCL2, což je gen, jehož protein inhibuje apoptózu. Čili BCL2 je antiapoptotický gen a on je translokován pod těžký řetězec imunoglobulínu. A vzhledem k tomu, že imunoglobulíny jsou v lymfocytech exprimovány neustále, tak je tu overexprese, zvýšená exprese i toho BCL2, protože se ocne v blízkosti genu pro imunoglobulín. A díky tomu je zvýšená antiapoptotická aktivita. Takže ten lymfom má vlastně zablokovanou apoptózu. A díky tomu ty nádorové buňky uniknou apoptóze a můžou proliferovat. Klinický projev, většinou se jedná o nefadenopatii, většinou se jedná o zvětšenou uzlinu, následně pak s infiltrací daných ostatních orgánů a kostní dřeně. A mluvím o tom proto, protože v té dření ta infiltrace je docela typická. Ono to dělá takové rukávovité infiltráty kolem trabekul. Čili kdybyste měli kostní trabekulu, tak ten lymfom kolem ní dělá takové rukávovité, pásovité infiltráty. To je pro něj docela typické. No a mikroskopicky tento nádor neroste difúzně a typicky dělá folikuly. Proto dostal svůj název folikulární lymfom. Čili on imituje původní folikuly. No a může být problém rozpoznat, jestli se jedná o nádorové folikuly anebo normálně reaktivní aktivované folikuly v normální lymfatické uzlině. Jak to rozpoznáme? Za prvé, ty folikuly jsou většinou, nádorové folikuly většinou bývají větší a jsou nepravidelné. Když se podíváte na tento preparát, tak vidíte, že tu jsou folikuly malé, ale jsou tu folikuly hodně veliké, nepravidelné, různě vykousané. Čili toto je první diagnostický znak. Dále ty nádorové folikuly nebývají jenom v kortexu, ale mohou být i ve dření uzliny a nemývají pláště. Normální aktivovaný folikul nenádorový folikul mývá plášť, nádorový folikul nemývá pláště. Stejně tak ty pláště u nenádorových folikulů bývají takzvaně polarizované, to znamená, oni bývají trošku protažené ve směru antigenu. Čili odkud přichází antigen, tím směrem se protahuje plášť folikulu. Tohle u folikulárního lymfomu neuvidíte.
A kdybyste se podívali na trošku větší zvětšení, kdybyste se ten folikul zvětšili, tak folikulární lymfom vypadá paradoxně klidněji než nenádorový aktivovaný folikul. Je to proto, že v nenádorovém aktivovaném folikulu vzniká, ty buňky hodně proliferují, je to vysoká mitotická aktivita a zároveň tu vzniká hodně autoreaktivních klonů, které se normálně odstraňují apoptózou. To je normální fyziologický proces. Čili vy to uvidíte docela divočinu. Uvidíte tu hodně mitóz, proliferující lymfocyty, pak spoustu apoptóz, protože takhle se ničí ty autoreaktivní, chybně vytvořené lymfocyty. A pak tu uvidíte i spoustu makrofágů, které polikají ty apoptotické lymfocyty. V lymfomu tohle neuvidíte. V lymfomu uvidíte relativně homogenní populaci, protože folikulární lymfom je low-grade lymfom. Čili paradoxně folikul u folikulárního lymfomu vypadá klidněji než folikul u normálně nenádorového reaktivního folikulu. No a když nevíme, tak si můžeme pomoct imunohistochemii. Já jsem mluvil o tom BCL2, o tom antiapoptotickém genu. My si BCL2 můžeme znázornit imunohistochemii. A za normálních okolností v nenádorovém folikulu apoptózy je něco, co ve folikulech chceme. Protože, jak jsem povídal, vzniká tam spousta autoreaktivních klonů lymfocytů, které je potřeba odstranit. Čili, kdybyste si udělali imunohistochemii na normální lymfatický folikul, tak folikul bude negativní, protože apoptózy chceme a BCL2 je antiapoptotický gen, čili folikul bude negativní a parafolikulární oblast bude pozitivní. Kdybyste si udělali imunohistochemii na folikulární lymfom, tak i folikul bude pozitivní, protože je tu overexprese toho antiapoptotického genu BCL2. A to vidíte zde, toto je imunohistochemie na BCL2 a tyto folikuly by normálně měly být negativní, ale oni jsou pozitivní, všechno, co je hnědé, je pozitivní. Čili tady vidíte aberantní pozitivitu BCL2 v folikulech a to vám napovídá, že se bude jednat o nádorové folikuly. Kdybychom se podívali na vzhled těch daných buněk, tak většinou se jedná o směsku centrocytů a centroblastů, čili středně velkých a větších lymfocytů, většinou je tam více centrocytů. Pokud je tam více centrocytů, tak ten lymfom je low grade, mívá grade 1 nebo 2. A pokud je tam více centroblastů, tak už mluvíme o grade 3 folikulárním lymfomu a to už je známka postupné progrese do DLBCL, čili to už je postupná známka transformace do high grade lymfomu. Další je lymfom z buněk pláště, takzvaný mantle cell lymphoma. Tohle je ten lymfom, o kterém jsem povídal, že i když vychází ze spíše menších buněk, tak se chová high grade. Lymfom z buněk pláště je agresivní nádor. Je to agresivní nádor, v době diagnózy bývá už docela často generalizovaný. Je tam infiltrace okolních orgánů, kostní dřeně, někdy bývá dokonce i leukemizovaný. A prognóza je špatná. Tahle lymfom velmi rád infiltruje sliznici střeva a dělá tam takové vícečetné polypy a to se nazývá lymfomatoidní polypóza nebo maligní lymfomatoidní polypóza. Znovu, i tento lymfom má typickou translokaci, je to 11-14 a je zde translokace cyklínu D1 znovu pod těžký řetězec imunoglobulínu. A v tomto případě nejde o overexpresi, ale je tu de novo exprese. On totiž cyklín D1, to je cyklín, který je exprimovaný, který je aktivní v embryonální období, ale postnatálně už se utlumuje. A u této translokace tu vlastně jde k de novo obnovené expresi cyklínu D1. Čili není tu overexprese, ale je tu de novo exprese. A my ten cyklín D1 můžeme prokázat imunohistochemicky. To znamená, lymfom, který je pozitivní v cyklínu D1, dost možná bude lymfom z buněk pláště, čili je to docela šikovný diagnostický znak. Mikroskopicky, histologie toho nádoru je velmi variabilní. Někdy můžeme vidět následující věc, vzhledem tomu, že je to lymfom vycházející z buněk pláště, tak ty buňky dělají to, co umí. To znamená, my někdy vidíme lymfatické folikuly, kdy máme germinální centrum a extrémně expandovaný plášť. Čili tato extrémní expanze pláště je typická pro lymfom z buněk pláště. Nicméně, jak jsem povídal, my většinou ve fázi diagnózy už ten lymfom vydáme pokročilejší, takže většinou už je tam kompletně setřelá struktura uzliny a někdy i extramedální postižení.
Ty buňky nejsou veliké, většinou jsou středně veliké a mají vzhled centrocytů. No a my se posouváme k difúznímu velkobuněčnému B lymfomu. Čili se jedná o nejčastější lymfom, je bohužel high grade, chová se agresivně. DLBCL není jeden lymfom, je to celá skupina onemocnění, patří tam hodně jednotek, které se liší morfologií, liší se příčinou vzniku, liší se i biologickým chováním. Nicméně obecně platí, že většinou se jedná o agresivní záležitosti. Může se objevovat v uzlinách i extranodálně, velmi rád postihuje Waldeyrův okruh, to znamená například tonzily, ale může být i v jiných orgánech. A jak už jsem povídal, může vznikat de novo, anebo progresí z jiných low-grade lymfomů. Geneticky je docela heterogenní, je tu spousta genetických změn, docela časté bývají mutace v BCL6, pozor, ne BCL2, ale BCL6. BCL6 je transkripční represor. Někdy tu bývá translokace taky 1418, s translokací BCL2 pod imunoglobulín. A někdy tu bývá mutace genu CMYK. CMYK to je transkripční faktor. Někdy to bývá více mutací najednou. Docela typická je například kombinace mutace CMYK a BCL2. To se nazývá double hit lymfom, jako dvojzásahový lymfom, a ten bývá hodně agresivní. Mikroskopicky slyšíte difúzní velkobuněčný B lymfom, to znamená mikroskopicky se bude jednat o velké lymfocyty, které rostou difúzně. To znamená, nedělají žádné uzly, žádné folikuly, ale rostou difúzně. Ty buňky jsou veliké, ale což kdybychom chtěli být hodně exaktní, tak povídá se, že ty jádra nádorových buněk by měly být přibližně stejně veliká nebo větší než jádra makrofágů. Ale obecně se prostě jedná o velké lymfocyty. Většinou se podobají centroblastům, protože centroblasty jako takové jsou taky velké buňky, anebo imunoblastům. Čili vrátím se zpátky na začátek prezentace, kde jsem povídal o morfologii těch jednotlivých buněk. Čili většinou se podobají centroblastům nebo imunoblastům a my pak podle toho ten nádor rozdělujeme na variantu centroblastickou anebo imunoblastickou. Stejně tak nádor můžeme dělit imunohistochemicky podle toho, jestli ty nádorové buňky mají imunoprofil odpovídající germinálním centrum anebo buňkám mimo germinální centra. Čili například, jestli mají nebo nemají CD10. Tam pak používáme výraz GC-like a non-GC-like fenotyp jako germinální centrum. Čili ta diagnóza pak zní například difúzní velkobuněčný B lymfom, varianta centroblastická, GC-like, imunofenotyp. A to má prognostický význam. Tohle dělení je možné i na základě genetického profilu, a nedělá se to úplně standardně. Standardně se dělá ta imunohistochemie a pak dělení buněk podle jejich základní morfologie, hematoxylínu a eozínu. Čili se jedná o velké buňky, hrubě atypické. Vidíte, že ty buňky jsou nepravidelné, mají hrubě atypická hyperchromní jádra, různě polámaná. Čili jedná se o high grade malignitu. Jak jsem vám povídal, DLBCL je skupina nádorů. Je tu spousta různých podtypů. Ono vy zdaleka všechny nemusíte znát, ale já jsem zkusil vypíchnout pár, které si myslím, že stojí za zmínku. Existuje primární DLBCL centrální nervové soustavy. Většinou bývá v mozku a může být i v míše, na meninkách, chová se agresivně. Čili většina primárních lymfomů mozku jsou právě DLBCL. Existuje i primární mediastinální DLBCL, ten se chová trošku lépe. A co je pro ně typické, on bývá CD30 pozitivní. Což může být docela problém, protože v mediastinu může být docela často i Hodgkinův lymfom a Hodgkinův lymfom taky bývá z velkých buněk a taky bývá CD30 pozitivní. Čili tento podtyp DLBCL může být někdy problém odlišit od Hodgkinova lymfomu, což je docela zásadní. Plazmablastický lymfom je taky podtyp DLBCL, což je lymfom, který má tendenci diferencovat směrem k plazmatickým buňkám. Většinou na úrovni plazmablastu, čili většinou na úrovni velmi nezralých plazmatických buněk. Proto někdy může být problém odlišit ho od mnohotného myelomu. Docela často bývá extranodálně, často v dutině ústní a typicky postihuje HIV pacienty, HIV pozitivní pacienty. Chová se hodně agresivně.
Dále tu máme takzvaný primární efúzní lymfom. Primární efúzní lymfom je docela specifický podtyp DLBCL, který bývá asociovaný s EBV infekcí, čili s infekcí Epstein-Barr viru. Znovu, postihuje často HIV pozitivní pacienty, chová se agresivně a primární efúzní se nazývá proto, že on se typicky projevuje výpotkem, recidivujícími závažnými výpotky, například do pleurální dutiny, bez patrné nádorové masy. Čili vy nevidíte nádorovou masu, ale vidíte ten opakovaný výpotek. Existuje i primární kožní DLBCL, čili vznikající primárně v kůži. Většinou vzniká na kůži končetin, hlavně dolních, proto tak někdy se používá výraz DLBCL leg type. A poslední je tzv. Intravaskulární DLBCL. Intravaskulární DLBCL znamená, že ten lymfom roste selektivně v lumen cév, takže někdy se může docela snadno minout. Docela často bývá na kůži. Tak to byl DLBCL a pak to máme Burkittův lymfom. Burkittův lymfom je docela sofistikovaný lymfom. My ho můžeme rozdělit do několika klinických skupin. Na endemický, sporadický a u HIV pacientů. Endemický Burkittův lymfom typicky bývá v oblasti Afriky, bývá asociovaný s EBV infekcí a typickou lokalizací je dolní čelist. Sporadický Burkitt, to je ten, který vidíme v našich končinách, bývá většinou bez asociace s EBV a typicky vzniká v oblasti peritonea, nebo obecně břišní dutiny. Většinou vychází z terminálního ilea z oblasti pejerských plaků, ale vzhledem k tomu, že je to rychle rostoucí nádor, tak většinou v době diagnózy už je to veliká masa, kdy máme problém rozpoznat, odkud vlastně ten nádor přišel. No a ten poslední podtyp u HIV pozitivních pacientů, to je velmi agresivní podtyp. Obecně Burkittův lymfom postihuje hlavně děti a dospívající a je to nejspíš nejrychleji rostoucí malignita, kterou vůbec známe. Má extrémně rychlý růst, on dokáže, ta buněčná populace dokáže zdvojnásobit svůj počet během 24 hodin. To znamená, ten lymfom doslova roste před očima, ale docela dobře reaguje na léčbu. To znamená, musí se podchytit včas, musí se léčit rychle, ale celková prognóza je pak docela dobrá. Nicméně i s tou léčbou je potřeba dát trošku pozor, protože když tomuto pacientovi dáte velmi agresivní chemoterapii, tak dojde k masivnímu prudkému rozpadu nádorových buněk s uvolněním spousty elektrolytů, uvolněním kália, uvolněním nukleových kyselin a ten pacient je pak ohrožený rozvojem hyperkalémie a může mít srdeční arytmii a nebo může mít renální selhání. To znamená, je potřeba tu chemoterapii manažovat tak, abychom ten agresivně rychle rostoucí lymfom zastavili, ale zároveň, aby nedošlo extrémně masivnímu rozpadu nádorových buněk, které můžou dovést pacienta do renálního selhání. To se nazývá tumor lysis syndrom. Burkitt má typickou translokaci 814. Je tu translokovaný CMYK, to je ten transkripční faktor, který jsem zmiňoval už u DLBCL, pod znovu těžký řetězec imunoglobulínu. Čili je tu odbržděný transkripční faktor, který žene nádorové buňky do proliferace. Burkittův lymfom má extrémní proliferaci a kdybyste si udělali imunohistochemii na Ki67. Ki67 je marker, který barví všechny buňky, které jsou v proliferaci. To znamená, on nebarví jenom mitózy, ale barví všechny buňky, které nejsou v G0 fázi. A Burkittův lymfom by v Ki67 byl skoro 100% pozitivní. Skoro všechny buňky proliferují. Histologicky se jedná o středně velké buňky, které vypadají trošku jinak než normální lymfocyty. Oni bývají takové, oni se na sebe hodně mačkají, oni jsou hodně natěsnány, díky tomu oni rostou buď difúzně, anebo někdy můžou dělat takové pruhy a mají oválný nebo hranatý tvar. Je to právě proto, že ty buňky se na sebe hodně lepí. Takže tady vidíte, jak ty buňky jsou takové polygonální, nejsou úplně oválné jako normální lymfocyty. Zároveň je tu strašná mitotická aktivita a zároveň je tu i docela hojná apoptotická aktivita. Je tu hodně apoptóz a ty apoptózy polikají makrofágy. To vidíte například zde, toto světlo je makrofág, který má v cytoplazmě takový bordel a to jsou vlastně zbytky rozpadlého lymfocytu. Čili vy tu vidíte homogenní tmavou populaci lymfocytů a mezi tím je spousta světlých makrofágů, které požírají ty zaniklé lymfocyty. Čili z dálky ten preparát vypadá jako
hvězdná obloha. Protože tam vidíte tmavé pozadí, to jsou ty lymfocyty, a na tom svítí početné světlé makrofágy. Čili proto ten vzhled barkitova lymfomu se přirovnává k takzvanému hvězdnému nebi. To je další takový docela šikovný diagnostický znak. No a úplně poslední takzvaný lymfoplazmocytický lymfom. To je méně častý lymfom, který on mikroskopicky je docela podobný malobuněčnému lymfomu. Nicméně navíc je tu určitá schopnost diferenciace směrem k plazmatický buňkám. Čili jsou to lymfocyty, které mají určité plazmocytoidní rysy. Je to nádor, který docela rád infiltruje kostní dřeň a v době diagnózy většinou bývá generalizovaný. Chová se spíše agresivně a on ty buňky jsou schopny produkovat imunoglobulíny. Podobně jako například u mnohotného myelomu. Ale na rozdíl od mnohotného myelomu, tento lymfom většinou nedělá osteolýzu, nedělá osteolytická ložiska, která naopak jsou typická pro myelom, většinou nedělá amyloidózu, ani nepoškozuje ledviny. A hlavně ty imunoglobulíny, které produkuje tento lymfom, jsou většinou IgM. A IgM mají tendenci vytvářet takové veliké polymery, které zvyšují viskozitu krve. To se nazývá Waldenströmova makroglobulinémie. A díky tomu ta krev je hyperviskózní a ten pacient může rozvíjet hyperviskózní syndrom. Já o hyperviskózním syndromu budu mluvit u jiné prezentace, až se budeme bavit o leukémiích. Čili Waldenströmova makroglobulinémie je docela typická pro tento typ lymfomu. A zároveň se ty imunoglobulíny mají tendenci chovat jako kryoglobulíny, což znamená, oni mají tendenci precipitovat v chladnějších oblastech, co jsou typicky akrální částky našeho těla. Takže tohle byly non-Hodgkinské lymfomy. A my už jsme hodně za půlkou a budeme se bavit o Hodgkinovém lymfomu. Nebo správně bych měl říct Hodgkinových lymfomech, protože je to skupina onemocnění, skupina lymfomů. Hodgkinův lymfom je B lymfom. Odpovídá buňkám z germinálního centra. Nicméně on byl vyčleněn na základě docela specifické a odlišné jednak morfologie a jednak i klinické prezentace. Většinou postihuje děti a mladší dospělé, je to asi třetina všech B lymfomů a většinou se projeví jako lokalizovaná lymfadenopatie, typicky supraklavikulárně a nebo v mediastinu. Bývá docela často asociovaný s EBV infekcí, ale ne vždycky. On totiž Hodgkinův lymfom má více podtypů a některé typy jsou EBV pozitivní, některé jsou EBV negativní. Má relativně dobrou prognózu. Zejména v časných fázích ve stádiu diseminace pětileté přežití je asi 60%, což už není tak slavné. Nicméně, když si uvědomíte, že ten nádor už může být kompletně diseminovaný a stejně přežití 60%, tak to není úplně tak špatné. Takže celková prognóza Hodgkina je spíše dobrá. Mikroskopicky, co je pro Hodgkina typické, je málo nádorových buněk a velké množství nenádorové zánětlivé příměsi v okolí. Proto dříve se myslelo, že Hodgkin je zánět a ne nádor. Proto taky starší výraz je Hodgkinova choroba. Čili vy tu vidíte spoustu zánětlivých buněk, což je nenádorová příměs, a mezi tím malé množství disprezních nádorových buněk. A ty nádorové buňky mají velmi typickou morfologii. Já asi rovnou skočím na další snímek. Buňky u Hodgkinova lymfomu mají několik typických morfologií. Nejčastější je toto. Toto jsou tzv. RS buňky, neboli Reed-Sternbergovy buňky, které vypadají následovně. Typicky to bývá dvoujaderná buňka, která má veliká světlá jádra a výrazná veliká prominentní jaderka. Proto taky starým patologům to připomnělo soví oči. Čili buňky vypadající jako soví oči, to jsou ty takzvané RS buňky a je to typické pro Hodgkinův lymfom. Další typ jsou takzvané Hodgkinovy buňky. A to vypadá trošku jinak. Ta buňka vypadá v zásadě jako veliký imunoblast. To znamená, je to veliká buňka s velikým světlým jádrem a má hodně veliké centrálně uložené jadérko. To jadérko bývá tak veliké, že může být velké jako malý lymfocyt. Čili ta Hodgkinova buňka vypadá jako hodně velký imunoblast. A další morfologií jsou tzv. Lakunární buňky. To je buňka, která má centrálně uložené jádro
a cytoplazma je taková hodně světlá a prázdná, čili to vypadá jako malý lymfocyt, který je uložený v lakuně, podobně jako například chondrocyt. To jsou takzvané lakunární buňky. Ale nejčastější jsou ty RS. Čili Reed-Sternbergovy buňky, to jsou ty sový oči, Hodgkinovy, to jsou ty v uvozovkách veliké imunoblasty, lakunární buňky, a pak poslední typ jsou tzv. Mumifikované buňky. A to jsou nádorové buňky, které umírají. Oni jsou pyknotické a jsou takové zvráštělé. A v okolí je hojný zánět. A ten zánět je typicky směsný. Čili tu jsou lymfocyty, plazmocyty, neutrofily i eozinofily. Proto, kdykoliv budete mít pacienta, který má dlouhodobě zvětšenou nebolestivou uzlinu a histologicky se tam uvidí eozinofily, tak vždycky je dobré se dívat, jestli se tam náhodou neschovávají nějaké RS buňky, jestli to náhodou není Hodgkin. Imunohistochemicky, i když se jedná o B lymfom, tak jeho imunoprofil je úplně úchylný, proto já za chviličku vysvětlím proč. On ačkoliv se jedná o B lymfom, tak bývá CD20 negativní, bývá pozitivní v CD15 a bývá CD30 pozitivní. Čili typicky ty buňky jsou CD30 pozitivní. Ono taky, patogeneze Hodgkinova lymfomu je následující. Hraje tam zásadní roli aktivace tzv. NF-kappa-B faktoru, což je transkripční faktor. Ta aktivace může jít různými mechanismy. Může být aktivován EBV infekcí, ale nebo i něčím jiným. To jsou příklady těch lymfomů, které jsou bez asociace s EBV. A tato aktivace, ať už je jakákoliv, tohoto transkripčního faktoru vede k tomu, že on zachrání, doslova zachrání poškozené buňky germinálních center. Čili ty poškozené buňky, které by normálně za fyziologického stavu zanikly apoptózou, tak tento faktor je zachrání a ty buňky té apoptóze uniknou, ale protože jsou poškozené, tak oni mohou kumulovat další mutace. I to je jeden z důvodů, proč ačkoliv se jedná o B lymfocyty, tak jsou negativní v CD20, protože ta buňka je prostě poškozená. No a my ten Hodgkinův lymfom rozděluje do dvou skupin. Klasický Hodgkinův lymfom a pak takzvaný, starší název byl paragranulom, teďka to má nový název, který je docela hrozný, a to je takzvaný nodulární lymfocytárně predominantní Hodgkinův lymfom. Starší název paragranulom. No a ten klasický Hodgkinův lymfom ještě rozdělujeme na nodulárně sklerotický, což je nejčastější varianta, smíšená buněčnost, bohatý na lymfocyty a s lymfocytární deplecí. No tak se teďka popíšem. Nejčastější je tedy klasický Hodgkinův lymfom, nodulární skleróza. Je to asi 70% všech klasických Hodgkinů a nodulárně sklerotický proto, protože on typicky dělá uzly, které jsou odděleny pruhy vaziva, pruhy sklerózy. To je diagnostické. Čili vy vždycky, když uvidíte uzlinu, která je nápadně uzlovitě stavěná s takovými pruhy vaziva, tak vždycky je potřeba se pak zvětšit a zazoomovat na ty uzly, protože v nich uvidíte spoustu zánětu a v tom se můžou skrývat nečetné disperzní nádorové buňky. Čili vždy, když vidíme uzlinu, která má takovýto nodulární charakter se sklerotizací, tak si pak zazoomujeme na ten zánět. Ten zánět bude typicky pestrý, směsný, s eozinofily. A když vidíme tohle, tak vždycky musíme velmi pečlivě pátrat, jestli se tam náhodou neschovává nějaká RS buňka, protože oni nebývají četné. Vzhledem k tomu, že tam je hodně zánětu, tak ty uzliny jsou často spečené do paket. Čili i makroskopicky a klinicky to může imitovat zánět. A většinou bývá EBV negativní, čili ta nodulární skleróza bývá často EBV negativní. Bývá pozitivní asi jenom u čtvrtiny pacientů. Hodgkinův lymfom klasický, smíšená buněčnost, to je asi 20% všech Hodgkinů, ten bývá EBV pozitivní. A je to taková difúzní směska zánětlivých buněk a nádorových buněk, čili tu není skleróza, nejsou tu uzly a není tu skleróza. A to je lymfom, který postihuje i starší pacienty, čili nejenom adolescenty. Klasický Hodgkinův lymfom bohatý na lymfocyty, ten je docela vzácný a znovu ty nádorové buňky jsou minoritně, dominuje zánět a ten zánět není typicky pestrý, jak jsem vám povídal u té nodulární sklerózy, ale jsou tu téměř jenom lymfocyty. Čili znovu dominuje zánět, nádorové buňky minoritně a ten zánět je predominantně lymfocytární, není pestrý. A tento lymfom bývá EBV pozitivní v asi polovině případů nebo ve 40%.
Na úplně nejvzácnější je klasický Hodgkinův lymfom s lymfocytární deplecí. Ten je tedy nejvzácnější, postihuje hlavně staré dospělé osoby. Docela často se objevuje v retroperitoneu. A většinou bývá EBV pozitivní. Tento lymfom se chová trošku agresivněji, má horší prognózu a je specifický tím, že ačkoliv je to Hodgkin, tak tam dominují ty nádorové buňky a zánětu je relativně málo. Proto Hodgkinův lymfom s lymfocytární deplecí. Tak to byl klasický Hodgkinův lymfom. A druhý je ten paragranulom, neboli takzvaně nodulárně lymfocytální predominantní Hodgkinův lymfom. To je dnešní oficiální název. Je to asi 10% všeho Hodgkinů a není EBV asociovaný. Většinou bývá znovu v oblasti nadklíčku anebo v axilárních uzlinách a prognózu má taky relativně příznivou. Mikroskopicky je pro něj docela typická morfologie těch nádorových buněk. Ta buňka je veliká a ona má takové pokroucené jádro, které vypadá jako popcorn. Proto se ty nádorové buňky nazývají popcorn cells. V okolí je znovu hojný zánět, ale typicky lymfocytární, není pestrý, je to spousta lymfocytů a ty lymfocyty typicky dělají takové rozetky kolem těch velikých nádorových buněk. Čili takto poznáte ten takzvaný paragranulom. A imunohistochemicky tento nádor už má imunoprofil klasického Bčkového lymfomu, to znamená CD20 pozitivní a bývá CD30 negativní. To vše k Hodgkinu. No a nám ještě zbývají nádory s diferenciací k plazmatickým buňkám. Čili plazmocytární nádory. Je to tady klonální proliferace lymfocytů, které už diferencují, jsou schopny terminální diferenciace plazmocytům. Ty plazmocyty nemusí být úplně zralé, ale už prostě mají plazmocytární morfologii. A jsou schopny produkce imunoglobulínu. Čili tyto nádorové buňky produkují monoklonální imunoglobulín, čili my v našem séru, v našej krvi, můžeme detekovat monoklonální imunoglobulíny. Mohou to být buď kompletní imunoglobulíny, nebo jenom lehké nebo těžké řetězce. Čili tyto cirkulující monoklonální imunoglobulíny v séru se nazývají paraprotein. Ten pak odchází do moči. Můžeme ho detekovat v moči, většinou to jsou jenom lehké řetězce, a to se nazývá Benz-Johnsonova bílkovina. A zároveň tento paraprotein se ukládá a může způsobovat AL systémovou amyloidózu. Čili vidíte, že ty nádory z plazmatických buněk mají docela typickou klinickou prezentaci. A ta samotná přítomnost patologického imunoglobulinu séru, ta samotná přítomnost paraproteinu séru se nazývá monoklonální gammapatie. I některé jiné B lymfomy mohou produkovat paraprotein, například ten lymfoplazmocytický lymfom, o kterém jsem mluvil dřív, ale hlavně je to typické právě pro plazmocytární nádory. Plazmocytární nádorů je víc. A my se budeme bavit o takzvaném mnohotném myelomu. To je nádor, který je relativně častý, poskytuje starší pacienty, české muže a má špatnou prognózu. Ono dříve ty pacienti umírali během jednoho roku, dneska je ta prognóza cirka několik let a mnohotný myelom definuje následující trojice. Je tu plazmocytom. Plazmocytom to je ten vlastní nádor. Plazmocytom to je ten vlastní tumor z maligních plazmocytů. Většinou bývá v kosti. Pak je tu monoklonální gammapatie, čili přítomnost monoklonálního patologického paraproteinu v séru. A musí to být známky poškození orgánů a tkání, čili například osteolytická ložiska. Tato triáda dohromady, čili ten vlastní nádor, ten plazmocytom, monoklonální gammapatie a známky z poškození orgánů, dohromady tvoří mnohotný myelom. Mluvím o tom proto, protože tu existuje několik předstupňů. Máme tu tzv. Monoklonální gammapatii nejistého významu, neboli MGUS. To znamená, že my detekujeme monoklonální gammapatii, čili my detekujeme paraprotein v séru, ale nemáme nádor, nemáme plazmocytom. Většinou to bývá náhodný nález, bývá to asymptomatické a bývá to stacionární onemocnění. Jen asi 1 nebo 2% progredují do mnohotného myelomu a pokud ano, tak za dlouho. Asymptomatický, nebo taky se používá výraz doutnající myelom,
To znamená, že máme taky monoklonální gammapatii, která bývá většinou vyšší. My už můžeme detekovat nádorové plazmocyty, ale chybí poškození orgánů. Znovu, i toto bývá onemocnění, které je relativně stabilní a nevyžaduje terapii. Nebo většinou nevyžaduje terapii. On někdy ten klinický průběh u mnohotného myelomu se združuje do akronymu CRAB. To je z angličtiny. C znamená hyperkalcémie. Je to proto, že tam dochází k osteolýze, k rozpadu kosti a uvolňuje se kalcium. R znamená renální postižení, postižení ledvin. Mnohotný myelom může postihovat ledvinu více různými způsoby a dohromady se to združuje pod název myelomová ledvina. To je problematika nefropatologie, takže já nebudu více zabíhat. A znamená anémie. A taky ta anémie může být z více různých příčin. Může to být z důvodu infiltrace kostní dřeně nádorem, takže vzniká útlak krvetvorby. Bývá to z postižení ledvin, takže se nemůže produkovat erytropoetin. Bývá to z důvodu hemolýzy. A B znamená kosti. A tím se myslí ta osteolytická ložiska v kosti. Myelom typicky dělá osteolýzu kosti a hlavně axiálním skeletu, typicky v oblasti kalvy. No a kromě toho, ty pacienti často mývají amyloidózu, mohou mít hyperviskózní syndrom z důvodu té monoklonální gammapatie, můžou mít útlak i jiné krvetvorby než jenom anémii, takže mohou mít trombocytopenii, mohou mít lymfopenii a tak dále. Jak to vypadá histologicky? Já rovnou asi skočím na obrázek. Histologicky vidíte populaci plazmocytů. Nicméně ty plazmocyty mají různou diferenciaci, různou zralost. Můžete tam vidět plazmocyty, které jsou relativně zralé, čili tam vidíte buňky s excentricky uloženým jádrem, ale ještě to není takový ten typický loukoťovitý chromatin. To jádro je spíše tmavší, čili ten plazmocyt není úplně zralý. Někdy vidíte hodně nezralé buňky, které mají spíše centrálně uložené jádro. Čili ty plazmocyty mají různý stupeň diferenciace. A tady je například mitóza. Čili vidíte, že ten nádor proliferuje. Plazmatické buňky produkují imunoglobulíny. A plazmatická buňka, která je maligní, tak produkuje imunoglobulíny v patologickém množství. Proto tam bývá monoklonální gammapatie. A ta buňka velmi často nestíhá imunoglobulíny secernovat a oni se ukládají a střádají se v jejím endoplazmatickém retikulu. A ty my můžeme vidět jako takové eozinofilní globule v cytoplazmě plazmatických buněk a to se nazývá Russellova kyliska. To vidíte zde. Čili Russellova kyliska. Někdy se ty kyliska začnou protlačovat do jádra a dělají tam jaderné pseudoinkluze. To vidíte tady. Když tam vidíte tyto jaderné pseudoinkluze, tak používáme výraz Dutchrova kyliska. A někdy ta nádorová buňka bývá doslova nacpaná, doslova narvaná těmi rastlovými kylísky a taková buňka se pak nazývá motova buňka. My si můžeme pomoct i imunohistochemii, protože normální plazmocyty, například v zánětu, některé produkují lehké řetězce kappa, některé lambda. Čili tam bývá směsná populace kappa a lambda pozitivních plazmocytů, což my si můžeme znázornit imunohistochemicky. U plazmocytomu, vzhledem k tomu, že se jedná o monoklonální onemocnění, tak drtivá většina plazmatických buněk bude produkovat buď jenom kappa, anebo jenom lambda. Čili tam bývá restrikce jednoho z typů lehkých řetězců, což nám může pomoct diagnóze. A pak jenom úplně na okraji existují ještě nějaké vzácnější formy plazmocytomu. Existuje takzvaný solitární kostní plazmocytom. To znamená, že my nemáme mnohotný plazmocytom, ale máme jenom jedno ložisko. Většinou to bývá v axiálním skeletu a tohle je nádor, který má takovou nejistou prognózu. On může progredovat do mnohotného myelomu, čili on se nechová úplně indolentně a ta dlouhodobá prognóza je krajně nejistá. A vzácně může být plazmocytom extramedulárně, čili mimo kostní dřeň, a většinou ty bývá sliznice horního respiračního traktu. A je to vzácné. Čili my jsme si popsali nádory z prekurzorových buněk B a T,
Popsali jsme si úplně všechny lymfomy z B buněk, Hodgkinovy, non-Hodgkinovy, buňky diferencující směrem plazmocytům a poslední, co nám zbývá, jsou nádory z periferních T lymfocytů. A to už bude jenom pár slajdů a my se postupně chýlíme ke konci. Obecně platí, že T-čkové lymfomy jsou méně časté než B lymfomy, čili je to cca 10% všech lymfomů. Obecně pro ně platí, že oni mají docela široké a pestré morfologické spektrum, čili mikroskopicky tam se už málo kdy dá říct, jako u B lymfomu, že se jedná o lymfom z malých buněk, velkých buněk, středně velkých buněk. Většinou je to směsná populace, heterogenní populace různě velikých a různě tvarovaných buněk. Mohou to být buňky malé, střední velikosti, anebo úplně anaplastické a bizarní buňky. Obecně platí, že té lymfomy častěji bývají extranodálně než B lymfomy. Celkově bývají agresivnější než B lymfomy. Zase neplatí to na 100%, některé téčkové lymfomy se chovají velmi pěkně, ale obecně platí, když to vezmeme jako celou skupinu, tak bývají agresivnější než B lymfomy. A zároveň platí, že diagnóza hodně stojí na klinickém zasazení, protože té lymfomy, jak jsem povídal, mývají pestrou morfologii a i ten imunoprofil nádorových buněk velmi často neumožňuje konkrétní zasazení, konkrétní diagnózu konkrétního lymfomu. Čili my nezbytně potřebujeme klinické zasazení, to, jak se ten lymfom chová, kde se nachází, abychom udělali diagnózu konkrétního té lymfomu. Čili diagnóza hodně stojí na klinickém zasazení. Jaké byste měli znát? Ono obecně té lymfomy jsou spíše okrajovější záležitost, čili já to nebudu zmiňovat zdaleka všechny, ale vypíchnu jenom ty nejdůležitější. Mycosis fungoides. Je to divný název, v překladu to doslova znamená houbovice houbová. Za chviličku vysvětlím proč. To je nejčastější primární kožní lymfom. Čili je to té lymfom, který primárně vzniká v kůži a vychází z CD4 pomocných té lymfocytů. Jeho průběh je spíše pomalý, indolentní, ale může dospět až do generalizace. Mikroskopicky lymfocyty vypadají atypicky. Oni totiž mají takové multilobované jádro, které vypadá jako mozek. Proto se používá výraz cerebriformní lymfocyty. Jsou středně veliké a to jádro je takové výrazně pomačkané, multilobulární. A ty buňky mají tendenci se chovat agresivně a infiltrovat epidermis. Čili dělají něco podobného, jako jsem povídal u toho malt lymfomu a u lymfoepitelových lézí. Je to prostě známka agresivity těch nádorových lymfocytů. Ono zpočátku, v prvních fázích ten lymfom může vypadat histologicky velmi nenápadně. On může imitovat obyčejný chronický zánět kůže, imituje chronickou dermatitidu. Makroskopicky je to taková zarudlá ploška, zarudlý plak a v těchto prvních fázích je dobré věřit dermatologům. Důvěřovat klinickým doktorům, protože velmi často ten klinický doktor má vyšší podezření na mycosis fungoides než patolog z histologického nálezu. Čili ty první počátky můžou být docela nenápadné. A v dalších fázích je pak už vidět agresivita nádorových buněk, jako to vidíte zde. Tady vidíte, že ty nádorové buňky masivně prostupují do epidermis. A někdy se tam můžou tvořit až takové zhluky, nebo doslova dutinky, které jsou vyplněny těmi nádorovými cerebriformními buňkami. A to se nazývá Poitrierovy mikroabscesy. No a později, v další fázi, už to není plak a začínají se tvořit takové houbovité výrůstky, proto mycosis fungoides. Nicméně v této fázi už se nádor většinou diseminuje, čili v této fázi už obvykle vzniká diseminace. No a co je to ten Sézaryho syndrom? Sézaryho syndrom je v zásadě leukemická varianta, protože to znamená, že mycosis fungoides generalizovala a difúzně postihuje kůži a velmi často i vyplavuje do periferní krve. A my v periferní krvi můžeme detekovat ty nádorové buňky a nazýváme je Sézaryho buňky. Čili Sézaryho syndrom je de facto leukemická varianta a ten pacient vzhledem tomu, že má difúzně infiltrovanou kůži, tak on mývá difúzně, někdy i celotělově, zarudlou kůži. Čili je to takové difúzní zarudnutí kůže, což je vlastně ta difúzní leukemická infiltrace. Dále byste měli znát anaplastický velkobuněčný T lymfom. Zde je naprosto zásadní, jestli je tzv. ALK pozitivní nebo ALK negativní. O co tady jde?
Anaplastický velkobuněčný T lymfom je lymfom, který bývá typicky u dětí kolem 10. až 15. roku a je pro ně typická přestavba genu ALK. ALK je tyrosinkináza. A ALK, ono se o něm povídá, že je to promiskuitní gen, protože on má spoustu partnerů, se kterými dělá translokace. Nicméně velmi často je tu translokace 2,5, což znamená, že ten ALK je translokovaný do blízkosti takzvaného nukleofosmínu. Nukleofosmín je šaperon. Pokud si vzpomínáte z histologie, co jsou šaperony, tak nukleofosmín je šaperon, čili je tu overexprese toho ALK genu. A my ho můžeme detekovat imunohistochemicky. Či anaplastický velkobuněčný lymfom bývá ALK pozitivní a taky bývá CD30 pozitivní. To je docela důležité, protože to je nádor, který má docela dobrou prognózu. Bývá v lymfatických uzlinách, bývá i mimo uzliny a má dobrou prognózu. Nicméně existuje i anaplastický velkobuněčný T-lymfom, který bývá ALK negativní. A tohle je lymfom, který postihuje dospělé pacienty a má špatnou prognózu, chová se agresivně. Čili ten status ALKu je docela zásadní pro prognózu pacienta. A jak vypadá histologicky? Slyšíte název anaplastický velkobuněčný. To znamená, že to budou hodně veliké buňky, které budou výrazně atypické až bizarní. Čili tady vidíte lymfom, který se stává z hodně velkých buněk. Je takhle na malé zvětšení, vidíte, že ty buňky jsou relativně veliké a jsou tu někdy obrovské až úplně bizarní formy. Docela typická je přítomnost tzv. Hallmark cells, což je hodně veliká buňka, která má zatočené podkovovité jádro. To jsou tzv. Hallmark cells. Tady například jednu vidíme. Takže tyto hallmark cells s podkovovitým jádrem jsou docela typické pro anaplastický velkobuněčný lymfom. Vzhledem k tomu, že ty buňky jsou hodně veliké, atypické, bizarní, tak ten nádor může imitovat až karcinom. Takže pokud máte anaplastický velkobuněčný lymfom v lymfatické uzlině, tak se dá snadno splést s metastázou karcinomu. Takže pak je potřeba udělat imunohistochemii, jestli to je karcinom, nebo jestli to není tento typ lymfomu. A jak jsem povídal, ten status ALKu je zde naprosto zásadní, protože ALK pozitivní lymfomy jsou dětské nádory s dobrou prognózou a ALK negativní jsou dospělé nádory s horší prognózou, které se chovají agresivněji. A pak byste měli znát tzv. Enteropatický T lymfom. O co tady jde? To je lymfom, který typicky vzniká v tenkém střevě a vzniká v terénu celiakie. Někdy to bývá i první manifestace. On se docela typicky projevuje perforací a má špatnou prognózu. Je to agresivní T-lymfom. A on vzniká z progresí z tzv. Refraktární celiakie. Refraktární celiakie znamená celiakie, která alespoň 6 měsíců nereaguje na léčbu. A my ji rozdělujeme histologicky na typ 1 a typ 2. O co tady jde? Já teďka budu mluvit trošku ze široka. Jak vypadá histologicky celiakie? Celiakie histologicky je vlastně chronická duodenitída, je to chronický zánět duodena, čili vidíte duodenu, které je prostoupeno i chronickým zánětem. Nicméně, takovým docela typickým histologickým znakem pro celiakie je, že lymfocyty mají tendenci hojně prostupovat do povrchového epitelu. To se nazývá intraepiteliální lymfocytóza. To je docela typické pro celiakie a je to proto, protože ty lymfocyty jdou za antigenem. Antigen je vlumen, antigen je lepek, který přechází potravou. Čili lymfocyty jdou za antigenem a proto je nacházíme v epitelu. Čili chronická duodenitída s výraznou intraepiteliální lymfocytózou, to je typický morfologický obraz celiakie. A ty lymfocyty postupně dlouhodobě ničí klky duodena a ty klky se postupně splošťují, až se můžou úplně vyhladit. Čili to následně bývá atrofie klků duodena. Proto ty pacienti mají malabsorpci, protože se zmenší resorpční povrch střevní sliznice. A tady vidíte, tady byste možná ani nepoznali, že se jedná o duodenum, protože ta sliznice je kompletně vyhlazená, je plochá a vůbec tu nejsou slizniční klky. Čili tak to vypadá celiakie. No a když ta celiakie přestane reagovat na léčbu, aspoň po dobu půl roku, pak mluvíme o refraktární celiakii. Až jsem zapomněl dodat, že ty intraepiteliální lymfocyty jsou typicky CD8 pozitivní T lymfocyty, čili se jedná o cytotoxické T lymfocyty. No a když má pacient refraktární celiakii, tak může mít tzv. Typ 1 nebo typ 2.
Typ 1 je mnohem častější a ty intraepiteliální lymfocyty odpovídají lymfocytům u celiakie, čili jsou CD8 pozitivní a jsou poliklonální, čili to není nádor, jsou to ty normálně reaktivní té lymfocyty. No ale když máte refraktární celiakie typu 2, tak ty intraepiteliální lymfocyty ztrácí expresi CD8, čili jsou CD8 negativní, na rozdíl od celiakie, a jsou klonální, čili už se jedná o klonální nádorovou populaci. Čili typ 2 refraktární celiakie je vlastně enteropatický té lymfom in situ. A ten pak na postupem času progreduje do invazivního lymfomu, který destruuje skinu duodena. A to vidíte zde. Tohle už je skina duodena, postižená lymfomem. Už tu prakticky vůbec není zachovalý povrch, tady je ulcerace. A celá skina duodena je prostoupena masivní nádorovou populací lymfomem. V těchto krajích vidíte svalovinu muscularis proprie, která taky je prostoupena nádorem. Či toto už je enteropatický T-lymfom a má špatnou prognózu. A toto už jenom na okraj. Ještě existuje tzv. Angioimunoblastický T-lymfom, T-buněčný lymfom. To je lymfom, který vychází z tzv. Pomocných T-lymfocytů lymfatických folikulů. I v lymfatických folikulech mohou být sem tam nějaké té lymfocyty, které jsou minoritní populace a jsou pomocné. A z tady těch lymfocytů vychází angioimmunoblastický T lymfom. Tyto T lymfocyty jsou docela specifické, oni mají některé znaky společné s B lymfocyty. A tento lymfom bývá typicky EBV pozitivní, bývá EBV asociovaný a chová se agresivně. V době diagnózy bývá velmi často generalizovaný. A mikroskopicky je tam několik docela typických znaků. Za prvé, bývá tam výrazná nenádorová zánětová příměs, podobně jako u Hodgkina, která taky bývá směsná. Čili podobně jako u Hodgkina i zde máme hojnou zánětlivou nenádorovou příměs a je to směska B lymfocytů, plazmatických buněk, eozinofilů. To je první věc. Druhá věc, nádor bývá výrazně vaskularizovaný, proto angioimmunoblastický. A za třetí, bývá to výrazná hyperplázie sítí folikulárních dendritických buněk, co jsou buňky, které normálně jsou součástí lymfatických folikulů. Takže toto jsou takové typické morfologické znaky. No a když my té lymfom nemůžeme zařadit do něčeho jiného, tak použijeme výraz periferní té buněčný lymfom NOS, to znamená blíže nespecifikovaný. Je to takový odpadní koš té lymfocytu. Nicméně na to, že je to odpadní koš, tak je to docela častý nádor, protože tvoří asi třetinu všech periferních té lymfomů. Většinou se projevuje jako uzlinový lymfom a má špatnou prognózu, chová se agresivně. A toto je, myslím, už poslední slide. Existuje ještě T-buněčná leukémie lomeno lymfom dospělých. Čili toto je něco jiného než chronická lymfocytální leukémie, je to něco jiného než akutní lymfoblastická leukémie, je to T-buněčná leukémie nebo lymfom dospělých, čili se může projevovat jako leukémie nebo lymfom. Většinou se projevuje jako leukémie a diferencuje CD4 lymfocytům. Je to nádor, který vzniká v asociaci s infekcí HTLV1 viru. Znamená to Human T Leukemia Virus, to znamená virus lidské T leukémie. Je to nádor, který bývá endemický hlavně v Japonsku, v Africe, v oblasti Střední Ameriky, Karibiku a chová se agresivně, má špatnou prognózu. A poslední je tzv. Extranodální NK T lymfom. Tohle je lymfom, který má tendenci diferencovat hlavně k NK buňkám, méně k T lymfocytům. A je to nejčastější NK lymfom. Bývá EBV pozitivní a je to, slyšíte název, extranodální NK T lymfom. On se většinou vyskytuje mimo úzliny a typicky v oblasti nosohltanu, obecně střední čáry obličeje. A bývá hodně destruktivní. Dělá výraznou destrukci obličeje. Proto taky jeho starý výraz, starý název tohoto lymfomu byl tzv. Středočárový letální granulom. Protože středočárový objevoval se ve střední oblasti obličeje, protože vycházel z nosohltanu a dělal rozsáhlou destrukci. Tu destrukci dělá z následujícího důvodu.
On je totiž výrazně angiotropický, to znamená, ten nádor velmi rád prorůstá do cév, do stěny cév a ty cévy poškozuje. A ty cévy následně trombotizují a vznikají ischemické nekrózy. Čili ten výrazný rozpad obličeje je způsobený jednak tou samotnou nádorovou masou, ale zároveň do určité míry jsou to i ischemické nekrózy, protože ten nádor velmi rád infiltruje cévy, které následně trombotizují. No a to by mělo být všechno. Čili já vám děkuji za pozornost, doufám, že vám to aspoň k něčemu bylo a uvidíme se zase někdy, dost možná u povídání o leukémiích.